Jak jste se asi všimli z mediálních přestřelek mezi politiky, blíží se další volby. 7. a 8. června nás čekají volby do Evropského parlamentu, které ovlivní celou Evropskou unii, ale hlavně naši zemi. Proto jsem si dneska do pořadu pozval dalšího z našich kandidátů do Evropského parlamentu a také majitele slavného kohouta Silvra. Jmenuje se Martin Hlaváček. Ahoj, Martine, ty máš za sebou dlouhou, různorodou kariéru. Byl jsi diplomat, dokonce náměstek ministra zemědělství, nakonec jsi skončil v Evropě. Pamatuješ si nějaký ten první okamžik, který rozhodl o tom, že jsi se vydal hájit české zájmy v Evropě? No, tak to mělo dlouhý vývoj. Já jsem vlastně po škole vysoké, já mám zemědělství a ekonomiku, tak já jsem nastoupil na Diplomatickou akademii. Ministerstva zahraničí, a to bylo ještě v takovém tou euforickém čase před vstupem, takže jsme všichni chtěli vstoupit a pomáhat. Jako před vstupem do Evropské unie? Před vstupem do Evropské unie, takže to se jsem tím. nastoupil na ministerstvo zahraničních věcí v roce 2003, myslím, uhum. to zná ještě před vstupem, no, po diplomatické akademii, a vlastně tehdy se. Ještě to už málo kdo si pamatuje, když se uzavíraly jednotlivé kapitoly, aby jsme vůbec mohli vstoupit. Trochu jsme se třásli, jestli vlastně to všechno stihneme. A ta zemědělská byla jedna z nejtěžších. Možná mm. si na to ještě lidi vzpomenou, jak jsme každý den jsme museli nahlašovat zemědělské podniky, které, a potravinářské hlavně, restaurace třeba, které splňují už evropská pravidla a vlastně budou mít, myslím, že tehdy to bylo oválné razítko a to bylo už to evropské, to dobré. A tyhle podniky mohly po vstupu hned vlastně využívat jednotný trh a exportovat. A pak bylo jiné razítko a to měli jiný podniky, který to nestihli a ty by vlastně nemohly. Vlastně by se z nich staly podniky druhé kategorie. A my jsme tehdy měli hrozně překotnou práci, aby se toho stihlo co nejvíc, aby jsme mohli vstoupit včas. No a tehdy na ministerstvu zahraničí si někdo všiml, že já mám teda zemědělskou školu a říkal, tak pojď hnedka do práce. To byla jedna z mých prvních prací a pak už toho nějak logicky vyústilo, že jsem měl jako velmi mladý diplomat v roce 2005 na stále zastoupení mm -hmm. a tam jsem vlastně působil až do roku 2012, to znamená skoro sedm roků, než jsem pak působil jako náměstek na ministerstvu zemědělství, takže toliko, ča, toliko posláním a zájmem a trochu i dílem náhody, tak jak to v životě bývá. Pak jsem nějakou dobu byl v privátu a pak se na mě zase obrátili zpátky naši zemědělci a několik lidí z Hnutí Ano a říkali, že vlastně naši zemědělci nemají žádné pořádné zastoupení v Evropě, tak, tak jsem se nechal přemluvit a Takže kandidoval jsi... jsem v roce 2019. Takže ty si vlastně mezi tím hmm. náměstkem zemědělství a europoslancem, nikdo to poslední volební období, měl pauzu, když jsi byl v korporátu, nějakým jo, soukromým já, já, jsem, já, jsem dělal soukromý, já jsem dělal ve velký soukromý firmě. To jsi a... um, všechno vlastně. a no mě chybí vlastně teď už že se řeším, co budeš dělat jednu říkám, mě chybí vlastně ještě jedna věc, já jsem si ještě nezaložil žádnou nevládku. Já jsem musím <laughs> ještě založit nevládku. Protože... A je úžasně si vyneš celý život vlastně zemědělství. Vystudoval si i Českou zemědělskou univerzitu, kde jsem, kam jsem chodil, chodil, i já, ale já se teda zemědělství vůbec nevěnuju. To už si tehdy takhle plánoval na celý život? Nebo to byla nějaká náhoda, jestli jsi vybral zrovna tu zemědělku? Ne, já myslím, že mě... tak takhle. Že jsem se vybral zemědělku, to nebyla moc náhoda já jsem se tehdy dostal na ČVUT a na, a na zemědělku, vlastně na ekonomickou fakultu. Vím, že tehdy byly takové ty složitý doby v devadesátkách, že technikou a dalšíma věcmi to moc, to moc nefrčilo. Dneska už se na to dívám v obráce. Dneska bych býval udělal mnohem líp, kdybych, kdybych se věnoval té technice. Ale tehdy to byly ty těžké doby v devadesátkách. Transformace firmy moc nebylo, uplatnění nebylo pro tyhle ty profese. Vlastně spoustu toho se teprve buď končilo, nebo se dávalo dohromady, tehdy se rozjížděl ten biznes, podnikání a tak dále, takže chyběly spíš tyhle ty kvalifikace. No, dneska je to, dneska je to naštěstí trochu jinak. Já tomu moc nerozumím, ale proto tady mám dneska tebe, aby si to vysvětlil mě hlavně posluchačům. Já si myslím, že dneska to zemědělství, hlavně to české, ale i celoevropské, prochází zase složitou dobou. A jak si mluvil v těch 90. podle mě tady dneska prožíváme sice něco jiného, ale taky poměrně těžké období. A vidíme demonstrace zemědělců po celé Evropě, byli, byli u nás. Co se dneska vlastně jako děje s tím zemědělstvím evropským? V čem je ten zásadní problém a kam se to vlastně ubírá? Hmm, tak já už se na to dívám těch 20 let, ono no se to tak uh, vlastně strašně nemění. Jo. Máme tady vždycky doby, kdy to je jakž tak jde a kdy, to, kdy je to horší. Co, o co v podstatě jde? Uh, já se na to dívám z evropského, z našeho pohledu. Z evropského pohledu, uh, ať se to komu líbí nebo ne, v podstatě zemědělci a potravenáři jsou uh, takový amalgám společnosti, protože oni po 30 let dělají cenový polštář. No, když se, a na to není potřeba nějak sofistikovaný vědy, když se na to podíváme, na příjmy v zemědělství a v potravinářství, na ceny jejich, uh, jejich uh, uh, ceny zemědělských a potravinářských výrobců. V oproti všem ostatním odvětvím v ekonomice, tak tam ten inflační poštář byl. On trochu vybouchl po tom covidu, mm -hmm. a, a to, uh, to se s náma teďka vlastně nese. A z pohledu českých zemědělců, je to ještě něco specifičtější. Proč, protože ty 90 byly velmi krutý. No, v podstatě se ořezaly veškeré podpory, nebylo nic. Zemědělství, jako takový, kdo to přežil, tak se nějakým způsobem dostal do toho systému evropského, a najednou se nám znásobily dotace, znásobily příjmy. Ale paradoxně přes ty obrovské miliardy, jak se říká, které do toho sektoru dotekly, tak to nemělo jenom pozitivní efekt. Vlastně rozvíjí se nám čím dál víc jednoduchá zejména rostlina, produkce v komoditách a na vývoz. Přestože přiteklo obrovský balích peněz a vlastně od toho vstupu dnes nám upadají všechny ty náročné výroby s vysokou přidanou hodnotou. To zná živočišná výroba, náročné plodiny, jo, tolik diskutovaná ovoce, zelenina, všechno, mm -hmm. co má vysokou podíl lidské práce, pracnost a tak dále. No a otázka zní, proč tomu tak je. Je to velice jednoduchý odpovědět na to. Je to tím, že my jsme si tehdy, a tehdy to mělo na začátku podstatní, pak už ne ale bohužel jsme u toho se trvali, jsme si tehdy vybrali rozdělení těch podpor podle hektaru. To znamená, mm -hmm. každému stejně na jeden hektar, bez ohledu na to, co pro tu společnost přináší. A ten model se vyčerpal a zcela logicky, pokud dávám každému stejně, ale za odlišné věci, no tak zcela logicky se ten ekonomický subjekt chová tak, že bude většina dělat to nejméně pracné, Jasně. nejméně náročné a bude maximalizovat zisk. To je naprosto... A to takhle má celá Unie, nebo to v České republice? Historicky v Unii to takhle nebylo, protože tam byla platba na farmu a ta právě hmm. zohledňovala to i jakou, jakou formu produkce a jakou strukturu té zemědělské výroby ta firma měla. A to se s těma kolegama na západě táhlo velmi dlouho. Oni se pak taky překlopili nějakým způsobem blíž k té jednotné platbě, ale pořád uh, jsou tam uh, odlišnosti. A my jsme nemohli to změnit teďka až do toho roku 23. Mm -hmm. Nám se to podařilo, na tom už jsem se podílet teďka v Evropském parlamentu, aby ty pravidla se změnily a mě hrozně mrzí, že i přesto, že jsem prosil i třeba pana ministra Nekulu tehdy, když byl ještě ve funkci, hned jak se to dohodlo, aby se na to podívali a udělali ten krok. To znamená, aby jsme opustili tu doktrínu jednotné platby na hektar mm -hmm. bez, bez přívlastku. protože dá se to už s těmi novými pravidly, které já jsem pomáhal vyjednávat od roku 2023, tak se to dá změnit, ale nebyla proto politická. Takže do dneška vůle, to máme takhle. Máme no. to tak a proto vidíme to, co vidíme. A teď je to umocněné a to je důvod taky těch protestů a i toho, proč u nás ty dopady jsou mnohem větší. Já vím, že to někteří politici neradi slyší, ale my vykazujeme bohužel částečně znaky rozvojové země. My prostě produkujeme suroviny na vývoz. Hmm. místo toho, aby jsme finalizovali produkty. Jo, pak se někteří politici zaklínají, že my jsme soběstační v mléce a soběstační v hovězím masa a nevím, v jakých kometách jsme ještě jakoby statisticky soběstační. Ale když se podíváte, že my musíme prostě obrovský řeky mlíka vyvést, ale dovážíme třeba víc než polovinu sírů, tak na tom krásně vidíte, jako na příkladu, že ta soběstačnost, my nežvejkáme zrní, jo, ani nepijeme surový mlíko, my jíme potraviny, což jsou nějaké výrobky, které mají nějakou předanou hodnotu a tam už ten obrázek zdaleka není tak, tak růžový. A ta ochota zejména té lády s tím konečně co udělat, bohužel není. Naopak, oni se zaměřují ksi dogmaticky na nějaký boj, třídní boj mezi hmm. malými, středními, velkými podniky, který je úplně nesmyslný. Gor v té oblasti, když máme tu jednotnou platbu na hektar a vlastně přesměrovali ještě víc asi 24% prostředků, které Předtím se dávali na výrobu potravin, tak je přesměrovali zase směrem k nevýrobě. To potravin. je strašně zajímavé, protože když to jako dáme do porovnání zase s tím šílenstvím okolo Green Dealu, tak ono to vlastně je neekologické. Tady něco vypěstovat nebo tady dojít mlíko, převez přes půlku Evropy, tam to zpracovat a zpátky převez hotový produkt, co tady máme v supermarketech, tak to je jako vysoce neekologické, no to se asi všichni shodnou. Takže dneska existuje i jako díky tobě řešení v Evropské unii, že bychom to mohli tady dělat jinak, líp a podporovat i to zpracování tady a naše vláda to nedělá. Chápu to dobře. No tak s tím zpracováním je to ještě jiná kapitola, to pak samozřejmě souvisí s tím, jestli chceme podporovat i potravinářství. To víte sami, že tahle vláda zrušila na nulu hmm. uh, od letošního roku, veškeré podpory na, uh, potr pro potravenáře, takže asi nechceme. A uh, skutečně tady je spousta mýtů, jo, spousta mýtů. Je tu takový mýtus, romantický mýtus o českém sedlákovi a selce, jo, každý by chtěl mít ty malé farmičky, kde ráno selka vyjde a hodí zrno deseti, 20 slepičkám a pražáci si tam v sobotu přijedou pro vajíčka. Jo. Nic takového neexistuje, protože zkrátka, pokud byste se chtěli vejcema uživit, aspoň na úroveň průměrného platu, tak těch slepic musíte mít stovky jo, takže to není žádný romantický dvoreček. Potom, a pak už někdo říká, ježiš, stovky, tisíce slepic, no to už přece není malej, ale zemědělec. A to smrdí, jo. Takže to je jako, to je jeden vlastně takovej, takovej zásadní, zásadní mýtus o českém zemědělství. Hmm. Druhý je mýtus o spotřebních návicích jako naší společnosti. Ať se nám to líbí nebo ne, v této zemi Bohužel 85% potravence prodá v supermarketech. Supermarket se nechce patlat s nějakýma stovkama nebo tisícema malých dodavatelů. Takže na tvou otázku, hmm. pokud tu chceme mít zpracování, určitě to není zpracování, který je v řádu jako jednotek tun ročně. No, ten supermarket hledá dodavatele, který mu ideálně zavezou region tím myslím v rámci republiky, ale mnohdy hledá i dodavatele, který mu zavezou region v rámci Evropy, nikoli v jenom, jenom, jeno, jenom jednoho státu. Takže uh, tudy cesta nevede. Nejsme prostě Francie, kde se 60% potravení ještě pořád prodává v malých soukromých obchodech. Nejsme. A to zase, se právě chtěl zeptat i na ty jako okolní země. To protože... může... Uh, Zase máme krátkou paměť často. Vzpomeňme si, když se v 90. letech, a víme, kdo u toho byl, privatizoval malou obchod mm -hmm. a zemědělství a potravinářství, tak jsme tu měli doktrínu kapitalismu bez přívlastku. To znamená, zemědělci přece nesmí privatizovat. Potravinářské podniky, tam přece musí být konkurence. Jo? Zatímco na západě většina, třeba mlékáren a dalších, jsou, jsou ve vlastní, ve spoluvlastnictví právě zemědělců. Je to normální, nějaké kooperativy nebo kapitálová propojenost. A stejně tak obchody, mm -hmm. že jo? všichni znají koopy a tak dále ze zahraničí tam je to samozřejmě míň, ale než u toho zpracování, ale opět prostě tady byl přece, tehdy byla doktína, že budeme privatizovat po jednotlivých samoobsluhách. No tak dneska se všichni diví, proč tu nemáme žádný, snad kromě koopů a hrušky, ale víme, že ty nehrajou teda prim na tom trhu, takže tu nemáme žádný vlastně obchodní, obchodní řetězec. No. Takže jsme si tak na ten se omlouvám, problém... ale lidi zapomínají. Takže na ten problém jsme si zadělali už v těch devadesátkách, tehdy tím přerodem ze socialismu na, na, na demokracii jsme udělali už tehdy chyby který dneska vlastně sklízíme ty, ty problémy z toho. No, ne? tak já neříkám, že by to všechno bylo růžový, třeba hmm. i, si pamatuju, že jednu lékárnu, uh, jedna lékárna se zemědělcům zprivatizovala, tak jim to nevyšlo. Jo, ale zase generalizovat z toho, že by to nevyšlo nikomu, asi by bylo hloupý. Ano, jsou tady nějaké příčiny, které už se datují zpátky třeba i do těch 90. let a uh, ty jsou mnohdy nevratný. Zkrátka uh, to, že ty samoobsluhy se zprivatizovali po kouscích, nebylo z toho nic. Pak sem přišli uh, obchodní řetězce, nás vlastně ten retail tady uh, naučit, obsadili ten trh a jako velmi hustě, hmm. tak uh, už moc uh, jako není cestě zpět. To znamená, nějaká romantická představa tady naší pětikoaliční vlády, že tu budeme budem, jaksi podporovat uh, mikrovýrobce potravin a ty pak budou na poltech supermarketů mít osvětlené regály a my se budeme radovat a neexistuje. jediný jedinej řetězec, který, který vlastně dělal po ještě donedávna ty koutky regionální, uh, ho nebudu jmenovat, a tak je letos na začátku roku zrušil. Hmm. To znamená už ani jeden, uh, nic takového nemá. Tak to minoritně dělají třeba někteří ty online prodejci, ale to je asi procentuálně tak asi malý objem, že to asi nehraje roli pro ty zemědělce tolik. Já se ještě zeptám, mě zajímá, máme je hodně blízko Rakousko a právě já mám to Rakousko jako like zažitý, že tam to právě jako funguje, jako ty menší farmy, menší, menší zemědělci, že tam podle mě nejsou tak obrovský, um, aspoň si to teda myslím, možná, že se pletu, uh, ty, ty zemědělské společnosti, tak uh, v čem tam je teda rozdíl mezi náma a tím Rakouskem, třeba, že tam to Funguje ty malé farmičky? No tam, je, tam je jiná, tak oni fungují i u nás, ale tam to je spíš otázka fungování toho obchodu. Tam je to, ta kultura toho obchodníka je trošku jiná na západě od naší hranice. Ano, prostě ve Špáru nebo v Bile v Rakousku je pořád běžný, že se tam nějakým způsobem ta lokální produkce dostává a nikdo o tom moc nediskutuje. A víc Rakušaně to vyhledávají. A to je, to je stejná otázka. Zeptejte se, zeptejte se kohokoliv z našich třeba pro lékařů, proč nemůžou leta letoucí prodat na západ od našich hranic český jogurt. Zatímco bez problému, my tady západní jogurty máme a řetězce je prodávají. A proč? No tak ty obchodníci to neumožní. No. A, a, vidíte pak je ty cen, tu cenovou politiku, že? proč, když půjdete do krámu a já chodím jako postižený profesí, já chodím schválně a každý týden a v každý týden se snažím do jiného řetězce, mm -hmm. abych ten přehled nějak měl. Proč většinou, většinou je uh, sleva nebo akce na, uh, a ve, ve, ve větším rozsahu na výrobek zahraničního producenta. Typický je máslo. Jo? Když uděláte poměr, jak moc, to znamená, jak, jak moc velká e, ta sleva a jak často je akce třeba na, na značkový másla našich českých mm -hmm. výrobců a jak často třeba na másla dánsk, teda belgických nebo nebo, nebo polských a dalších, tak uvidíte, že tam je prostě jiný, odlišný přístup. A to už vůbec nemluvím o těch privátních značkách. A čím to je? To je? Že toho vyrobí víc a nemůžu to v té své zemi prodat, tak, tak to spoukám? No, já si myslím, že to je spíš jako takový podprahový navykání skrze tu cenu, protože víme, že. <laughs> ti, co trochu přičichli k marketingu, tak vědí, že marketing má spoustu technik, ale ta nejsilnější technika je cena. Že? A pokud dlouhodobě jeden výrobek je za, řekněme, významně nižší cenu nabízen než jiný, byť by byl preferován, no tak všichni vědí, že ten zákazník nebo určitý, určitý segment zákazníků si na ten výrobek zvykne. To je typický přístup u těch privátních značek. Mm -hmm. To jsou ty Značky soukromé, jakoby těch obchodních řetězců, že jo, víme, že dneska je mají všichni a snaží se maximalizovat obrat v těchto značkách. Mm -hmm. A ono, když se podíváte třeba na tu majonézu, že jo, nebo na ten jogurt, nebo na něco, tak vy tam máte toho značkového výrobce, a vedle máte no, třeba, nevím, Boneko, jo, a vedle máte majonézu nějakou toho privátního řetězce, třeba. To si ty řek, tak třeba. Tak když si to jenom otočíte, ty skleničky, tak vidíte, že ten výrobce je stejný furt. Jenom <laughs> je to stejná majonéza Jasně. od stejného výrobce, jenom má jinou etiketu. Jedna se jmenuje jako ten původní mm, mm, výrobek mm. a jedna se jmenuje vlastně jako ten uh, název toho řetězce, nebo ten mm. výrobek toho řetězce. No ale ona je samozřejmě třeba o 5-8 korun levnější. No a takhle tam sedí na tom regálu a Můžete si všimnout, v některých řetězcích už se neobjevují značkové výrobky, které se tam objevovaly před nějakým časem, protože ten spotřebitel si na to zvykne. Ono to je stejné barení, No a je to, je to samozřejmě další tlak na ty, na ty potravináře a pak v kaskádě na ty zemědělce aby na, na jejich příjmenu. Když se o tady tom bavíme, tak já se nemůžu nezeptat pořád na téma dvojí kvalita potravy. No, to bylo v minulosti strašně patrné, že prostě když jsme zajeli do pohraničí, do Německa nebo do Rakouska, tak tam byly výrazně lepší potraviny, často za, za stejnou cenu. Já to dneska vnímám třeba i tam hodně do Španělska, tak tam samozřejmě to ovoce, zelenina, to je úplně většině minimálně. Tady těma podmínkama, že to tam prostě vypěstují úplně v jiných podmínkách. Je to pořád ještě dneska problém, nebo už se to srovnalo a, a mám k potraviny už dneska, když už jsou stejně drahý, tak aspoň stejně kvalitní, jako ty Němci nebo Rakušáci? Takhle. No, ta vizibilita tomu, ten mediální i politický tlak a pak změny těch předpisů, které se uh, staly, tak pomohly hodně v tom, že pokud se dneska už ten výrobek Vyskytuje ve stejné podobě, ve stejném balení, se stejným názvem, tak ti výrobci, protože to jsou většinou nadnárodní výrobci, když je to v různých zemích, tak oni už si na to dávají pozor. A tady bych řekl, že se to hodně, hodně zlepšilo. Tak super, aspoň co pozitivního. Hodně, hodně zlepšilo. To neznamená, že se nevymýšlejí další jiné triky, kde už ten výrobek samozřejmě identicky nevypadá, není stejný a vyvolává třeba trochu nějaký dojem, ale s těmi dojmy právníci vždycky jako složitě operují, ale řekl bych, že v tomhle se to hodně zlepšilo. Kde já jsem hrozně pořád rozlobený, hrozně rozlobený, ale to vlastně nemá s dvojí kvalitou tolik nic společného, protože tam to se nedá to takhle porovnávat podle značek. Je to, co si zmínil ty, Uh, a to je jak, jaksi úroveň uh, ovoce a zeleniny v téhle zemi. To je strašná tragédie, strašná. Tady bych řekl, že jsme pořád až na fakt jako velmi malý výjimky u většiny obchodních řetězců jsme pořád popelnice Evropy jako pár excellence a kdo tomu nevěří, stačí si zajet pár metrů za hranice jako na západ a jenom si prohlídnout, jak, jak vlastně má vypadat. Jak má vypadat ve skutečnosti první jakost u uh, některého ovoce a, uh, a zelenin. Takže tam bych řekl, že je ještě hodně, uh, hodně prostoru. A čím to uh, je? A Myslím se, že to je ještě jakoby trochu pozůstatek z minulosti. Uh, že jsme zkrátka... Jako spotřebitelé nejsme dostatečně důrazní. A já teda nebudu na rozdíl od pana Křečka, poradce pana premiéra, ksi radit lidem, aby si co nelíbí, aby nenakupovali. <laughs> Nebo jeli za hranice, tak, že jo? To byla dobrá rada. No, no. <laughs> tak to si myslím, že jako sem nepatří určitě, aby někdo tohle dělal. Ale, tož poradce premiéra, ale. Uh, spíš uh, uvědomit si jednu věc. Uh, m, a já, já takhle už občas někde říkám, čekám, kdy někdo to zvedne tu rukavici, hozenou. Uh, my jsme pořád země, kde není kde silná a re renomovaná spotřebitelská organizace. Mm -hmm. Oni nějaký existují, ale kdo, kdo byste tady z vás byl schopen vůbec si vzpomenout, jak se jmenoval? Uh, což na západ od našich hranic není běžný. Prostě tam spotřebe, silná spotřebitelská organizace je někdo, kdo může třeba obchodníka i velmi velmi zásadně uh, reputačně poškodit, mm -hmm. pokud dělá špatné věci. A ta kultura je pak úplně jiná. To je někdo, kdo se prostě bije za toho spotřebitela, za toho zákazníka. Tady to nikdy nevzniklo, nepodporuje se to asi ani. A my tu vlastně paradoxně máme strašně silnou organizaci supermarketů, jo? Takže my bychom potřebovali takového prouzu pro českýho spotřebitele, jo? Tak, jak to prostě má v civilizovaný zemi Bejt. Ne, jmenuji, pro ty no. obchodníky, jo? Tohle je perverze vlastně vrcholního kalibru, že vlastně. Uh, to, tohle by si v žádný zemi obchodníci nedovolili. Jo? To, co tak si, je možná ještě problém. to, co si dovolují tady. Ale taky by asi v žádný zemi šéf obchodníků nebyl zároveň poradcem ministra a nemluvil za něj v Bruselu během českého předsednictví a, a podobně. Takže v tomhle jsme jako velmi necivilizovaná země, ale to nemění nic na tom, že nám prostě chybí silná spotřebitelská organizace, která ty věci bude hlídat bude mít právníky, protože všichni se samozřejmě bojí supermarketu, aby je někdo někde za něco nenatřel a pak neměl popotahovačky u soudu, protože oni na to zdroje mají. Takže dělat to profesionálně a pak si myslím, že se spousta věcí může zlepšit. To je super nápad. Já si myslím, že problém bude asi v malé konkurenci těch supermarketů. Ty jsi to tady zmínil, že vlastně jejich je relativně málo. Jako, některý z nich, těch zahraničních, mají i stejnou matku, že se tváří jako konkurence, ale vlastně je to, je to vlastně jeden vlastník, tak možná, že i v tomhle to může být problém. Ne? Hmm. Že, tohle ne, tohle bych neřekl. My jsme, my jsme jako velmi hustě uh, obsázený supermarketama. Ale některé uh, značky zležit... odešly od revoluce, to jo, skončili... ale pořád je jich tady jako víc, než v některých, než v některých jiných zemích. Aha. Uh, jako na počet. Uh, takže já si myslím, naopak tady je konkurence docela silná mezi, mezi nima. A evidentně, uh, ale v té oblasti to ovoce a zeleniny, uh, jako ten spotřebitel zřejmě vědí, že ten spotřebitel snese, snese ledacost. Takže tam se ta konkurence nějak moc neprojevuje. Já v podstatě myslím, že jenom jeden supermarket má jakž takž, jakž takž uh, relativně dobrou to Já to zkusím to postrčit kolegovi Nacherovi, který bojuje za spotřebitele, že to je docela dobrý nápad. Hle, to, si, to si říkal, že bychom měli trošku více uh, o ně zajímat. Ještě se, se chci zeptat: teďka hýbe hodně mediálním prostorem tiché víno. Koalice se na tom tříští, jestli uh, se má zavést uh, daň, nebo se to má nechat bez daně. Oni jsou plusy, minusy. Jaký na to máš názor ty? No, tak mně se to. Já chápu, že někdo říká prostě alkohol jako alkohol a tak dále. Mně se to moc nelíbí z jednoho důvodu, že to je tak malý segment a tak v podstatě atomizovaný. Na rozdíl od jiných oblastí, vinařství je teda asi to, co by si všichni romanticky přáli. To je většinově pořád ten malý střední a taky jo, možná skoro nejtěžší ta je práce. Jich, no a je jich mnoho. Jo? Uh, takže uh, to to není prostě tři, pět uh, velkých koncentrovaných uh, subjektů. Uh, takže tady uh, já trochu těm finančním a daňovým věcem se věnuju taky, krom zemědělství. Mojený, no já jsem i místo předseda vlastně daňového výboru v Evropském parlamentu. No, tak, to říct. tak tady bohužel ta byrokracie a ty transakční náklady, protože u té daně si musíme vždycky položit otázku, kolik mě, kolik korun mě stojí 100 koruna toho výběru té daně. A v momentě, kdy to jaksi narůstá do řádu, desítek procent, tak už to v podstatě nemá cenu, hmm. jo, ty transakční náklady. Tak a protože s tím je pak spojená ta uh, vlastně obrovská šikana byrokracie, toho podnikatele, což opět v případě, že by to bylo koncentrováno do rukou uh, pěti velkých producentů, tak uh, oni si s tím samozřejmě poradí jinak a ty transakční náklady pro ten stát budou jinačí. Ať už z hlediska papírování, kontrol a všeho možného. Ale takhle široký obor. Takže já z tohohle důvodu tomu moc, tomu moc nefandím. Navíc víme, že teď vinaři utrpěli docela významné ztráty. Bohužel mh, na produkci kvůli mrazům, že asi proto ani není ta nejvhodnější doba. A předpokládám, samozřejmě, jako na zahraniční produkci my daň zavést nemůžeme a tím našim jí nedat, to by bylo clo, což se v Evropské unii nelze, že jo, to je asi vyloučeno. No, tak jsme na jednotném trhu, hmm. musíme vůči všem o, ať obchodníkům, tak producentům s danou stejnou komoditou přistupovat, přistupovat stejně, takže zavádět něco v tomhletom na to by je určitě to by určitě neprošlo. A teďka ty letošní mrazíky, ty jsi to zmínil, vlastně to byly nejenom vinaři, ale byly to třeba i ty uh, pěstitele těch ovocných stromů a podobně. Vysvětli mi, uh, hodně se to propíralo v médiích, proč oni na to nejsou jako pojištění? Uh, to je tak drahá ta pojistka, protože já, když jako podnikatel v jiném odvětví jako mám nějaká rizika, tak jsem se na jako pojišťoval. A tady je jako zvláštní, že oni zjevně asi pojištění nebyli nebo ne v plné výši a teďka vlastně se domáhají vlastně hmm od státu, to, to mm -hmm. se nedá pojistit. Jo, to je právě to, no. to málo kdo ví a myslím, že nějaké noviny to skomolily, takže tím se vlastně šíří pak i tak to se možná čet zrovna, no. informace. Bohužel, bohužel, uh, toto je nepojistitelné riziko. To znamená, mm -hmm. že takový produkt neexistuje. Uh, a teď ten stát má vlastně dvě možnosti. Ano, asi teď bude muset nějakým způsobem, pokud bude chtít, pokud je nechce zlikovat, tak budeme muset některým těm ovocnářům trochu pomoct, protože podle těch informací, co já mám, tak v Čechách je to kolem 90 produkce, na Moravě kolem poloviny. Hmm. Tak to je masivní záležitost, takže určitě aby přečkali do příštího roku. Aby se nám nestalo to, co se nám stalo loni no, že Sadaři vlastně vyklučili historicky největší plochy ovocných stromů. my furt chceme podporovat právě toto ovoce, zeleninu, jo, a chceme teda míň uh, to obilí a řepky, ale sadáři prostě uh, museli vykloučit um, a zlikvidovat nejvíc sadů v historii. Teď přišly ty mrazy, tak to taky nebude žádná uh, ekonomická, uh, ekonomická spruha. Uh, a do budoucna, já si myslím, že pokud něco je nepojistitelné riziko, tak vy máte možnost z toho udělat pojistitelný produkt tehdy, když na tom nějakým způsobem participuje stát. Mm -hmm. Mnohdy je to efektivnější, než rozdávat peníze z vrtulníku, ale vlastně víte, že tu máte nějaký nástroj, který se dá spustit, který by normálně ty pojišťovny a finanční instituce nenabídly, pokud by tam nebyla vlastně ta, ten část té garance od toho státu. Za mě, by to to dávalo, smysl. za mě by to dávalo velkou logiku. Zase pro pořádek a s trochou skepse. Já jsem byl na první konferenci o těchto fondech uh, pro nepojistitelný rizika, že by se zaváděli zavádě, i, i na evropský úrovni. Tehdy to byl trend. V roce 2005. <laughs> uh, takže do dneška, skoro před 20 nic. lety a nikdy se to nezrealizovalo. Ale je spousta zemí chytrých, třeba Španělé, Rakušaně, Misi a další mají zajímavý, zajímavý modely, který těm zemědělcům nabízejí. Já to teďka trošku odlehčím. Všichni asi viděli a sociální sítě zbouralo video našeho předsedy Andre Babiše s Koutem Silverem, kde říkal, že patří tobě. Jak jsi k němu přišel? No, to je pravda, to je pravda. No, moje děti ho vyhrály na výstavě okrasného ptactva v Tumbole. No, tak já jsem s nima nebyl, tak když ho přinesl domů, tak jsem byl trochu šokovaný. <tějí> to se neděje. A doufal jsem vlastně, že nějak zmizí do týdne, jo, protože u nás... No, že on nezmizel, přestože nemáme vysoký plot. A soused má slepice, tak já jsem myslel, že se k ním nějak přidá, ale ne. Tak nezmizel, no tak jsme museli nějak obstarat, děti ho vochočili a teď jsme mu museli postavit i nový kůrník. <laughs> to je zajímavý příběh. Ty kromě toho všechno, všeho, co děláš, o čem se bavíme, tak ty jsi ještě zásadně jako pomáhal i nějakému restartu mladýho. Ano, A nechápu, kde na to bereš čas, ale je to obdivuhodný. Myslím si, že to hezky funguje. Co tě k tomu motivovalo pomáhat tím, tím mladým? Přece jenom ty jsi ještě o něco starší než já. No tak já jsem vlastně dílem náhody k tomu přišel, protože já jsem neměl v minulosti moc žádný styk a vlastně vhled do našich krajů, do našich regionů a tak dále, spíš jenom přes zemědělce, ale to už je to trochu jiná věková, to je trochu jiná věková, věková, kategorie a když jsem teda měl možnost teďka těch pět let působit jako politik a vlastně díky i hnutí, jano, jsem se trochu víc dostal tady na ty, na ty úrovně, jak jsem viděl, že tam hrozně moc mladých, nadšených, šikovných lidí, který uproti tomu, že takový dojem všichni mají obecně, že mladí lidi a hnutí, ano, že to nejde vůbec dohromady, to moje poznatek vůbec není pravda. Uhum. A vlastně hrozně jsem je obdivoval, akorát když jsme se tak bavili, tak oni potřebovali trošku víc jako zorganizovat, v něčem trochu pomoct, protože já třeba ve jejich věku jsem vůbec, vůbec se zdaleka takhle jako nevěnoval společnosti, že bych se zajímal o obec, nebo, no přesně. nebo o město, nebo, nebo o kraj. Někdy prostě ve 20, v 18 letech, to jsme tehdy byly devadesátky, no, tak možná to byla jiná doba, ale prostě různě to obdivuju. Chci je v tom podpořit, no a když já to berem čas, tak já jsem byl pořád, že někde lítám, nebo tak, no, tak, jsme se, tak, jsme se, rozhodli, že pokud to chceme někam jako posunout reálně, tak se musíme vědět pravidelně, tak jsme vždycky po večerech, no a po 8 hodině, jednou týdně na online a jednou za čas jsme se sešli i osobně a já jsem rád. Oni to moc nepotřebují, spíš tak jenom vydestilovat hmm. nějaký ten tým, takový ten tážný aby a trošku, trošku strukturu a zorganizovat. A myslím si, že, že je teďka vidět, že jim to, že jim to šlapé. Já jsem to hrozně věčný, protože já nevidím zahraničí Prahy, ale v Praze jako to mladé ano roste a dneska nám jako pomáhá, mají tu energii, mají ten drive, mají i dobrý nápady, uh, takový ty z toho jejich věku, z těch které třeba mě ani nenapadnou, takže já se snažím podporovat zase z té regionální úrovně, jak to jde a, a strašně moc děkuju. No, já jsem taky z nich nadšený. <laughs> Ještě poslední otázka, samozřejmě nemůžu se odpustit. 7. 8. června jsou volby do Evropské unie. Proč by se lidi měli zvednout a jít tam teďka volit? Máme vždycky velkou problém s účastí v těch posledních volbách. Volilo si 38% lidí, jednou to dokonce bylo kolem 20, úplně nějak tako zanedbatelný množství lidí. Často, co mi říkají třeba na ulici, tak mají pocit, že to je někde daleko, že se jich to vlastně netýká, že tam stejně nic nezměníme. Zkus jako říct to nejdůležitější, proč teďka je to potřeba, aby šli volit a ideálně asi proti tady té naší vládě. No, já řeknu několik hmm. jasných důvodů, proč si myslím, že to je hrozně důležitý. A ono to totiž souvisí i s tím, a já si to asi můžu dovolit říct, protože já jsem skutečně od té doby, s tím, jak ta Unie vypadala, když jsme do ní vstupovali a jak vypadá dneska. Když jsme do ní vstupovali, tak to bylo ještě před Lisabonskou smlouvou. To znamená, ty kompetence, rozdělení pravomocí mezi jednotlivými instituce bylo jiné. Dneska můžeme naprosto objektivně říct, že Evropská unie a její pravidla 70 toho, co ovlivňuje naše životy, se rodí v Bruselu, ne v Praze. To je jeden a myslím si, že velmi jako zásadní důvod, proč je nutný, aby lidi chodili k evropským volbám a aby měli tam zástupce, který tam chtějí mít a který budou hájit jejich zájmy. O který možná se domluví. To s tím samozřejmě souvisí. Pokud chcete někde efektivně hájit naše zájmy, tak je třeba se tam první řadě domluvit. No, takže to je jeden důvod. Druhý důvod, který e, mě přijde taky mimořádně důležitý. Těch posledních pět let bylo e, hrozně odlišné oproti těm letům předtím. Prostě zvítězila nějaká velmi progresivistická zelená většina, která hlava nehlava, e, i třeba s dobrými úmysly, velmi špatně prováděla spoustu věcí. Jo. My všichni chceme chránit přírodu, všichni chcem chceme jaksi, snižovat emise a tak dále. Ale způsob, jakým se to prosadilo, zejména u průmyslu, protože ten byl první si na ráně, tak je zásadní. Proč o tom mluvím z hlediska těch voleb? Protože z těch voleb zejde nějaký Evropský parlament. A ten Evropský parlament bude potvrzovat ve funkcích ty komisaře, mm -hmm. kteří navrhnou premiéři. Asi se tam zase zavřou na tři, na čtyři noci a budou vindaj ty králíky z klobouku a Evropský parlament je musí potvrdit. A to je přesně ten moment, pokud já třeba říkám, že bychom usměrnili se o obnovitelných zdrojích. Nebo u emisních povolenek, nebo u dopravy. Měli některé věci uh, revidovat. A ty revizní klauzule tam jsou. Mm -hmm. Tady jde jenom o to, jestli ta komise dostane tomu slibu a ty revizní klauzule otevře. A tohle je přesně ten moment, kdy se s nimi na tom můžete domluvit, než je ten Evropský parlament. Mm -hmm. že my je vždycky musíme grillovat v tom příslušném výboru a za to, že je schválíme, tak si stanovujeme nějaký podmínky. Mm -hmm. A i z tohohle důvodu je důležitý, aby tam prostě měli sílu ti, kteří třeba ten zájem na tom, aby jsme ty komisaře mohli zavázat k tomu, že udělají to, co slíbili. Prostě zavázat je hrozně důležité. Takže i tohle je za mě velmi, velmi jasný důvod, proč k těm evropským volbám mít A třetí, to už se víc týká i toho rozložení sil, pokud chcete prosadit něco v evropském parlamentu, tak musíte mít co největší delegaci, to znamená počet těch svých mm, europoslanců, pokud možno v co největší uh, politické skupině. Takže, když dáte hlasy prohnutí ano, tak víme, že to bude x lidí, kteří zcela jistě budou společně mít sílu v nějaké relativně velké politické mm -hmm. skupině. Zatímco když je dáte spolu, tak oni potom, až je navolí, tak jedny půjdou do konzervativní frakce, jedny půjdou k lidovcům, jedny půjdou k zeleným. Takže stejně by těch bude já nevím kolik, tak oni se ještě roztříštějí uh -huh. takhle po kouskách. A vlastně ten jejich výtlak a schopnost něco prosadit v tom Evropském parlamentu bude samozřejmě mnohem, mnohem marginální. Super. Děkuji, já si myslím, že to je úplně jasný. Asi nejdůležitější je, že to, co si řekl na začátku, 70% věcí, které nás dneska ovlivňují, se rodí v tom Bruselu a proto je prostě odpovědností každého tam mít. Tak já vyzývám všechny posluchače, ať seberou všechny no. své známé a 7. a 8. jdou k volbám, ať to prostě nepodcení. My no. musíme tu Evropskou komisi pokud možno odpolitizovat. Já si myslím, že začátkem vlastně toho neštěstí, který nás provází teďka zhruba od ty od konce ty Barosovy éry, bývalého předsedy komise, to, že tehdy se rozhodlo, že komise se změní z odborné úřednické instituce, která poskytuje podporu, data a řekněme nějaký nezávislý hodnocení státům, aby se mohly rozhodovat, že se změní v politickou. Hmm. To byl ten začátek průšvihu pan Juncker to dotáhl do nějaký výše a paní von der Leyenová to teď ještě umocnila. A to je ten problém, který máme. Vlastně Brusel je díky tomu prostředím permanentního střetu. Střetu Evropské komise, rady s ministrama a Evropského parlamentu. A za prvé, tohle lidi vůbec nezajímá, že se tam furt někdo o něco hádá. A za B, ta komise nemá vlastně legitimitu. Oni nejsou zvoleni. No a neodpovídají potom voličům, že jo? Pokud udělají průšvih, tak jim je to v zásadě jedno, i to nemusí vysvětlit tím voličům. Martina, já strašně moc děkuji za hrozně zajímavý rozhovor. Těším se zase někdy příště a přeju hodně štěstí u voleb. Já děkuji tobě a hezký den všem.